Vítejte u nás na střelnici v Hovranech. V dnešním díle si představíme něco malého na cesty. Představíme si nový model VHR s délkou hlavně 8 palců, vráží 223 Remington. Jenom ve zkratce si zmíníme ty odlišnosti. VHRkám už jsme se věnovali v našich dílech hodně, takže co je nového na této zbrani? Je to v podstatě pediaturní velikost té hlavně a i předpažbí. Hlavní devizou té zbraně je velice malá teleskopická pažba. Ta pažba je kompletně výroba VHR. Je teleskopická v několika stupních toho nastavení a má kydexovou lícnici a má poutka pro uchycení jednobodového řemenu. Ta délka byla docílena právě tou kratší pažbou, která jde více zasunout v té teleskopické fázi, a právě kratší hlavní, tím pádem i kratším předpažbím. Pažba nebo ta její zadní část je vyrobena z duralu, z zadní části je opatřena gumou. Ty vodící tyče jsou tady nerezové, teď se to dělá už z titanu a černěný, takže to tak jako kdyby nebije do očí. Toto je jedna z prvních pušek, která byla takhle vyrobená. Největší deviza té pažby je právě v tom, že má mnohem kratší tu trubku, v které chodí ten závěr. Tady je to technicky vyřešeno tak, že je zde použit mnohem menší buffer a plochá pružina. Si to vyndáme. Jo, toto je v podstatě jenom velikost toho bufferu. Ta původní délka je zhruba takováhle, cca víc jak dvojnásobná, a právě ta plochá pružina. Co se týče těch ostatních částí, tak je to klasické VHR. Spodní rám je absolutně stejný, horní také. Stejně tak závěr. A říkám, tady je hlavní rozlišnost právě v té pažbě a v té délce hlavně, v tom krátkém předpažbí. Výhody zbraně. A nespornou výhodou zde je hlavně právě ta nízká, no, krátká délka, tím pádem kompaktnost té zbraně jako takové. Nevýhody jsou samozřejmě takové, že co se týče té pažby, tak ta pažba má o něco horší přelicitelnost, která je samozřejmě v rámci možností dobrá, ale nemůžu si zvolit tak, jak u klasické trubky, že si tam dám jakoukoliv jinou pažbu, kterých se vyrábí nepřeberné množství. Co se týče té hlavně, tak ta nese jednu nevýhodu, ani ne tak ve spolehlivosti nebo v přesnosti, ta je výborná, nicméně v tom, že při té krátké délce hlavně se nevyužije veškerá prachová náplň toho náboje, a pokud by tam byl použit kompenzátor, tak by docházelo k obrovskému záblesku nebo plamenění na tom ústí. To znamená, je třeba volit jiný ústěvý zařízení, a to buď tlumič plamene v téhle kompaktní verzi, anebo nějaký větší tlumič plamene, účinnější.